sobotu 10. března se konalo v hotelu Sport slavnostní zasedání kralupských chovatelů u příležitosti 100. výročí organizovaný v Kralupech nad Vltavou a my byli přitom. Zasedání se konalo za účasti představitelů města, pana Rudolfa Kasekrta, inženýra Evžena Listíka a paní Holekové. Mezi hosty byl i předseda okresní organizace svazu chovatelů inženýr Jaromír Dostál, Antonín Jonák, tajemník. V hlavním referátu byla zhodnocena mnoholetá úspěšná činnost. Ústřední výbor Českého svazu chovatelů na návrh okresní organizace udělil kralupské organizaci čestnou vlajku a jednotlivým členům další vyznamenání. Čestné uznání ústředního výboru převzal nejstarší člen organizace pan Stanislav Ber, vyznamenání za zásluhy o chovatelství druhého stupně dostal předseda Antonín Driák a stejná vyznamenání třetího stupně obdrželi chovatelé Vladimír Malý, Jiří Šídlo, Antonín Váňa a Jaromír Zeman. Pozváni byli i zástupci okolních chovatelských organizací a zejména bývalí členové, kteří ztratili možnost dalšího provozování chovu. Organizace předala účastníkům pamětní listy, z nichž jeden byl udělen i radě městského zastupitelstva. Putovní poháry převzali i nejúspěšnější chovatelé králíků, drůbeže a holubů za rok 2000.